A je tady Ježíšek. Teda už tady byl Ježíšek. A co je? Co se směješ? Tak se podívej, co dones Ježíšek. Ještě drej den. A podívej se, zase to ten Ježíšek přehání. To není normální, viď? To není normální, tady to. No, tak se podívej po ten stromeček. Ještě drej den, 7 stupňů nad nulou, venku je bláto, hnusně. No? To je dárečku, viď? To je dárečku. No, tak co dál, jdeme spát? No, tak. Rozbalíme zítra ráno, tak rozdávej, koukej, co tam je. Dcera. Dcera. Podívej se na to. Paráda. No super. To budu opilej zase. Teda, tak rozbalovat dárky. Teda. Já se pěcnu. Děti chcípají hlady a tady takový extrémy. Děkuju. Tak hezký, hezký Vánoce. Tady máme dědu, viď? Děda tam má taky nějaký věci. Tak, teda, to jsou Vánoce. Krásný. Tak rozdávej.